Takže dlouho nebyl žádný vlog, že jo, máme odzávoděno. I běžíme prvního Sparta na zlato. Takže máme do ledna, do dalšího zápasu a zápasu. No to bude zápas, bude náš zápas. No, zimní zápas, ale o co jde? Hele, je těsně před půlnocí a my jedeme teďka z Plzně a jenom mám zdokumentovat a udělat takový vlog o tom, o jednom Láznovi a tím Láznem je Honza Kareš, který momentálně překonává rekord ve Zíbech ve 24 hodinovce. A chce přepsat svůj rekord, který byl nedávno přepsán jedním Američanem a my jako sportovci a jeho fanoušci ho jdem podpořit a něco málo z toho mám zdokumentovat, takže pojď na to mrknout. To by se jak pojebanej, ty vole, ani dal. Já jsem se podíval, ty vole, že udělal 4975 a měl jsem motivaci jak prase, chápeš? No. On je, hele. No, já vím, tak. Ty krásečky, kde to tady je? Led, máme led? Jo. Tyhle. To je jak když ty vole toho ne. Točíš vole. Máš žije depilace ty vole. Počkej. Já budu úplně vydepilovaný tam ty vole. Ty víš, co to je depilace.
No, holy. No. Je to rozstříhne možná, ne? Bude to rozstříhne. Takže na začátku jsem mluvil já, teď to uzavře moje žena. Bude to rychlý, bylo to neskutečný. A přes 5000 hybů za 12 hodin, myslím si, že nedokáže normální člověk. A myslím si, že tenhle člověk nám ještě hodně ukáže. A jak říká, byl jen mýtus, takže jsme tady rádi byli a rádi přijde Honzu podpořit zás. Věříme fitness.